Ultimate Epic Battle Simulator on my sandbox. So you did a touch from team, eh? Teď jak bude na tyto stejně a další ty budou, tak budou Wireman na tyto stejně. Takže těch bude víc. No to zkusím otrénovat. Víš, jenom no, tak je to, Hej. Star Bottom. Tak uvidíme. Já se tady ještě napiju. Pepsi. Že jak má, mě je zopatil. Hej, what the fuck. Já musím tu. No to vidíte, ty je na Atom Chest. A nemá to. Oh, shit. Wild man. Víte, že boj tam a táhle na Duise jsou Oni tam vždycky čtou třeba Eska, aby bylo to jmeny. No já znám. Ale oni mají takovou mušku, že a to vidíte brzo, protože mě taky není běžit. Oni tři ještě. Oni jsou rychlejší než tamati. Dá se na svůj nějaký speed. To. Že já to nevidím. No. Tady to něco je. Nevím, že jdu do kanálu, co tohle je. Jste sednutý. O. Ten se hodně běží pomalu. Oni běží furt pomalu. Když je těm, tak už popálit, ne? Už. To byla myš. Jo, já to se jen běží, ne? Tak zase se na to dáš tak rychle. Ano, tak. Ten, jo, už. A už pálí. Vidíte to? Ti lidi nepojdou. A říkám, dám jim víc a děje se to. Umějí i hned. Mají odchází jenom zóna. Nevidím o to. Jak furt utíkej, ne? Aby já to s tím, to s tím, to s tím. Zemřel. No a teď se děje, ne? Bylo to kupa. A oni ještě běží. Oni tři od táma je táťa. Ty šví se do tří a zabije to hned. Když ještě běží i sem, vzadu. A oni do svého i nedemiči to. Je jeden hit. To. A když on pojí sobě, tak to nedají, protože oni ty, kteří se dostali jako já, tak je ta ten. No. Tím, že musím se to hýbat, no. Jak se tam dělá kupa metru? A když mi to fotujetí. To je hejno šípu, dějte se to.
Když vidí tam, kde jsou a ty kakapouty, až uvidíte ty vůbec. A já se dám to ber. Jo, a vyjde a furt. Ono to bude jako, že se někdo zabil. Jo. Tady, musím takhle namířit. No, už mi řekl, že můžu? Tak můžu. Tak můžu. Jo, já musím, víš, to jsem kdo. Jo, víte, už rozumím. Jo, jsme. Jde vychytý, ne. Takže taky to víte, to silný. Je tam, jak se to jmenuje. Jo, a pak je tady, ty zásovat, ty mají malou život. Sandbox. Tím tři. Kolik mám dáme? Ne, myslím, že je zácové, jo. Zácové budou tady. Ti ani nedobíjeno. Já jenom jako... Já bych neřekl, že jich budeme mluvit. Ale... Ale něco. Jindy jsem, nejsou tady ty house. Ani mafie frak. Já jenom točím. Ano, pozadí bude slyšet stream nebo Minecraft. A Minecraft jsem tady jo, takže když můžu, že tady bude určitě pojím na pro Minecraft. Ale jste lidi. Tak to je. Ne. Ano tak. Jap. To bude masakr. Myslím, že FNAF má více životů. Nejvíce životů. Nemá, ale už nevím. Tady vidíte, že FNAF Mafie je on. Takže 8 ne, 8 7 7, tak to je jen, co to je. Ale to je taky. Já nevím, co tohle je. Je to ta mafie, o který jsem mluvil. A na pojtí. Ti jsou bezrácové. Ne, já jsem někdo jiný, ne zrácové. Jo, tohle jsou kdo? Jo, smrti. Ale někdo jiný, ne zrácové. A tady jsou tyhle ty. Je to moment. Vlastně jsem to nedal, nebo to bylo jenom. Páce. Aha. Jasně, to je ještě jedno. Sorry, ale ještě. Hells, to já celý ty. Za co bude tu někde? A teď je tam nejvíc, ty budou... 9. Tohle nedaj, pojď. 4 dejítky, to vím, kdo to je. Já spojím daily. Ty už jsi zácové. Jich hodně. Tam uvidíte, že mám EPSka. A tady vůbec nepočítám, furt je mají.
Já sei que exato. Se não há leite, exato, sei que tu. Nem precisas de uma injúria, exato. Ah, os vi, a toa de saúde do sol. Onde é para ela? Eu sou o Divide Man. Não te conheço, isso é só exato, não? O que é isso? Pizza, você está de lei. É o de quem, é? Como de quem? Ah, tá que sério, Zé. Foi mais mal, junto. Cantibi. E tem uma gente. Ah, ele tá nessa tri. Os do lado não é. Tô, vai, ninguém. Só se não vi. Pata do ni, pata do X. Tem essa parada aqui. Eu até que dei-me de rola. Funcione. Ou eu não sou, né? Me deve de caçar. E me tinha, né? E me tinha, ó. Ficou sentado. Aí ele é um hater. Vai, mano. Tem que buiou da campanha, mano. Deus. A mám fie, mám hodně Q, než White Man. A White Man mám míň, protože oni mají více těch hitů. Nevím, já se nikomu díká, tyhle. Nikomu díká, ale oni se asi bebí, hoj. O, patr do něj, tam se, tam upálit. Ne, ok, když tam. Což je vrak, který tam může jít a zabít ty svině. Takže za to je praj. Už jich není moc. Tak a to pád, jo. Zdechni, kam jdeš? Kam jdeš? Zemřeli. Jdu mu fajkr, aspoň. No. No, kam vyšíte se, ne, ke mně. Já se jedině, který upručuje vás. Taky zbyt na dálku. A už zbývá. A tak se vyhráli. My se vyhráli. Je tedy možný, že mafie FNAF vyhráli? A je tedy tak to. Myslím, že mafie je schopná někoho zapít. Takže věci ještě jenom něco. Wow. Jako musím říct, že tohle je dobrý. Jo, takže uvidíme se u dalšího videa s tím. Až se zobrazí, samozřejmě. No. Tak uvidíme se u dalšího videa s tím. Čus. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.